Krásné dobré ráno, já vás všechny vítám u mého, asi bych řekla, posledního vlogmasového vlogu. Jak si můžete všimnout, tak se teď nacházím na jiném místě, než jste možná byli zvyklí. Já se nacházím teď u rodičů tady v Opavě, kde jsem přijela trávit své vánoční svátky. Dneska je teda pondělí 23. prosince. Všimně ten prosinec utekl, ale to snad říkám v každém videu, že ten čas strašně letí. Já jsem teď takhle jako ještě v županu zabalená. No ale co dneska budu všechno dělat? Samozřejmě vás dneska se vezmu klasicky sebou. Dneska budu připravovat všechno na Vánoce. Moji rodiče totiž dneska ještě bohužel museli do práce. Takže já jsem se rozhodla, že takhle trošku pomůžu. Vyrazím dneska na nákup jídla, co budeme potřebovat takhle na Vánoce. Potřebuji koupit ještě jeden poslední vánoční dárek. Potřebuji dárky zabalit. Chci trošku už začít bramborový salát, protože bramborový salát je přece jenom nejlepší uleželý. Potom chci trošku možná, jestli zvládnu, udělat už hrachovku. No a co ještě? Potom večer nebo odpoledne jdu kamarádce pomáhat s jedním překvapením, no a večer máme ještě třídní sraz z Gimplu. No a dnešní vlog, mesový vlog asi spojím i se zítřkem, a to tedy s vánočním dnem. Pokusím se vám trošičku aspoň natočit, jak my tady slavíme Vánoce. Budeme tady my tři z rodiči a ještě dvě naše babičky, takže nás tady bude pět. Takže zkusím něco malého natočit, doufám, že se tady tenhle vlogmasový vlog užijete a že tak společně trošku si užijeme ještě ty Vánoce. Tak, akorát jsem si teda v Brně zapomněla stativ, takže tady budu tak se jako krčit, až mě vůbec vidíte, se položení na samoopalovacím krému. Udělala jsem si horký čaj, černý, s citrónem. No a co já udělám s tou pletí? Ráno před make-up si jako základ buď dám arganový olej, anebo ještě vždycký hydratační krém, tady ten je od Yves Rocher. No a takže nech si pleť trošku takhle vyživím, nechám ten krém zaschnout. Koukám, že tam mám nějaký pupínek, no, ale ten zakryjem. Nechám ten krém nebo i ten olejček trošku vsáknout, ale ten olej si myslím, že je super jako taková báze pod make-up. No a začnu se pomalu líčit, mám asi jenom v rychlosti, abychom u tohohle vlogu nebyli věčnost. Tak jo, rychlý make-up máme hotový, zabralo to asi 10 minut, mám ten pocit. Takže já si jdu ještě vybrat teda, ještě si trošku líp rozmašu ten highlighter. Jdu si vybrat ještě nějakou rtěnku, vyberu si, co si obleču a vyrážím teda do toho obchodu. Chci vyrazit co nejdřív, ať je tam co nejméně lidí, protože přece jenom zítra Vánoce, všichni budou mít dovolené, tak ať se z toho nezblázním. Ještě vám teda v rychlosti ukážu svůj outfit, co jsem zvolila. Mám teda šedé svetrové šaty tady s páskem a tady mám ještě vysoký límeček. Na to jsem si vzala šedý kabát tmavě, na vysoké kozačky nad koleno, černou kabelku. Já se omlouvám za to světlo, ale je opravdu strašné šerovenku. A to počasí teda nebude nic moc, a tak se mi to docela krčí. Tak dobrý, já vyrážím do obchodu. Nákup teda by byl. Ach jo, koupila jsem ještě jídlo, nějaké maličkosti, nějaké dárečky. A teď to jdem, no ještě tomu třeba balící papír. A teď to jdem všechno vybalit a jdeme začít vařit. Co to je, Jimmy, tady? Nákup pořádný? Budou tam dobrodky? I pro Jimmyčka? Tak jdem. Jsem se musela smát, jsem kupovala prosecco v Lidlu. A když ho paní projíždá na pokladně, tak říká slečno. A 18 už vám bylo. Tak jsem jí na to řekla, paní, já jsem tady přijela autem, takže bylo, ale si to tam hrobčanko, to vám i klidně ukážu. No, takže v Lidlu se mě ptají vždycky, co tam něco takového jako kupuju alkohol, takže už jsem na to zvykla, ale je to vždycky sranda. Je půl jedné a já se chci tady vrhnout na přípravu rychlého zeleninového curry. Mám tady nachystanou teda cibuli, dvě mrkve, brokolici, cuketu, tady mám kokosové mléko, tady mám cizrnu, neuměla jsem najít plechovce v Lidlu, tak jsem koupila takhle asi, ale nevím, jestli ji tam dokážu uvařit, jestli nebude moc tvrdá. No a tady vařím jako přílohu kinou, takže si to teď všechno udělám tady v hrnci. Možná tam dám ještě nějakou červenou čočku nebo něco takového na zahuštění a budu mít teda zeleninové curry s kinou na oběd a bude i pro naše na večeři. To
Tak, cizrna by se nestihla, červenou čočku jsem také nenašla, ale našla jsem plochovku fazolí, takže tam přidám ještě navrch fazole, no a ještě tam přijde teda kukuřice a hrášek, takže to bude opravdu taková nálož zeleniny, potom teda ještě navrch s kokosovým mlíkem a kuřením, to tam teď přidám. Přidám tam kmín, česnek, kurkumu, zázvor, nějaké kare koření, pepř a sůl. Tak a tady jsem teda ještě nachystala zeleninu na bramborový salát, kterou teď dám vařit a ten bramborový salát mamka asi udělá dneska večer, nebo já udělám začátek, ona ho dokončí. Takže já jdu tady uvařit zeleninu, doufám, že ji mám dost, možná ještě přidám jednu mrkev a jdu vařit ještě vajíčka, protože my do salátu dáváme i vařená vajíčka. No a zatímco se mi tady všechno vaří, tak já si půjdu dělat vánoční manikuru. Tady ty nechty už mám celé otěpané, odrbané, takže si půjdu dělat nějakou červenou, krásnou vánoční, než se mi to tady všechno uvaří. Tak já se tady vrhám na manikuru a budu používat klasicky můj zpevňovač nechtů, který mi pomáhá, aby mi nechty trošku více narostly. A potom si dám dneska takovou červenou vánoční. Bude to z balíčku, který mi došel od Sally Hansen a je to teda odstín 370. Zkusím to více na denním světle ukázat. Tak, takováhle nádherná červená. Ještě vám v rychlosti teda ukážu náš stromeček. My teď asi už 2 nebo 3 roky za sebou máme umělý, což mi zase tak nevadí, protože v Brně jsme měli živý. No a máme tady tenhle pití, který máme takhle na stolečku a máme takhle ještě krásná světýlka a hlavně tady tyhle ozdoby, že to si úplně pamatuju z dětství. A to je nový, to mamka koupila něco novýho. Jo, vlastně ona říká, že něco koupila ve Vídni, tak to bude tenhle jednorožec. A tady tyhle ozdoby mamka ručně zdobila a vytvářela. Takže i tady tyhle, no, takže tohle je náš stromeček. Čimičko, pod tímhle stromečkem budou zítra dárečky. Co říkáš? No a tohle je tak pro představu můj pokoj, je to tady jak po výbuchu. Snažím se už delší dobu balit dárky, ale já jsem člověk, co nemá rád balení dárků, takže to dělám vždycky na části. No a pak to tady vypadá tak, jak to vypadá. Tady už teda mám nějaké dárky zabalené, tohle mě ještě čeká zabalit, ale já se teď potřebuji nachystat a pojedu za kamarádkou, takže myslím si, že tady tohle zbytek zabalím nejspíš až zítra přímo na Vánoce ráno. Já teda totiž za chviličku vyrážím za kamarádkou, které včera doletěl přítel z Erasmu, nebo na zmíněného pobytu, byl v Kanadě, no a ona mu dělala takovou překvapující party, kdy pozvala všechny jeho kamarády, jeho nejbližší kamarády a dělá mu takové překvapko. Chtěla mu to udělat už zítra, ale zpozdil se mu let, takže to musela přesunout na dnešek, což je trošku nešťastné takhle ten den před štědrým dnem, ale myslím si, že to bude i super i tak. Akorát já se nemůžu osobně zúčastnit toho večírku, protože už na druhou stranu mám třídní sraz z gymplu, takže já jí teď pojedu pomoct a potom zrovna z toho místa, kde bude ten večírek, se budu přesouvat na ten náš večírek z gymnázia. Takže já si jdu teď natočit tady vlasy, protože bych to už asi večer nestihla, tak si s nima něco chci právě provést. Natočím si vlasy, asi trošku oživím make-up a potom prostě jenom přijdu domů, převleču se a pojedu zase na ten druhý večírek. Takže dneska to bude takové docela ulítané, ale hrozně se těším zase vidět všechny po další době. Tady jsem vytáhla svůj svetr, který jsem dostala asi 3 nebo 4 roky zpátky od bráchy a od jeho manželky na Vánoce, v době, kdy jsem milovala strašně buldočky a mopsíky a tady tohle plovina. Takže jsem vytáhla po dlouhé době tady tenhle svetr, takhle domácký. Nebudu se tady vykecávat, jdu se teda vrhnout, jinak ty nechty jsem zatím zvládla jenom zpevnit, protože jsem neměla čas tady čekat, až mi to pořádně vytvrdne, abych mohla nanést tu červenou barvu, takže tu nanesu asi až buď dneska večer, nebo až zítra. Tak a my už máme nachystáno. No, jako na to, jak to tady vypadalo, Karol, předtím, jak na nějakou schůzi. Za to byl ten mozart, je taky krásný, nevím, kdo to je. Nevím, kdo. Ale krásně jsme to nachystali. Děkuju za pozornost.
Karol, ty jsi chtěla trošku jídla, není to trošku moc. No, ale jo, máš se krásně. Ještě tě mám. Tak já před chvíličkou dorazila domů, chtěla jsem se převléct, najíst a vyrážím teda na ten třídní sraz. Vážila jsem co vánočního, nevánočního si vzít a nakonec jsem zvolila takhle sponku. Potom na sebe mám tady tyhle tylové šaty, ty si možná pamatujete z Londýna, měla jsem je tam na jedné akci a strašně dobré vzpomínky na tyhle šaty mám a hrozně se mi líbí. No a k tomu jsem vzala teda vysoké kozačky, tam úplně nezmrznu, černou kabelku a ještě teda na sebe černé sáčku. No a já teda nestíhám trošku na autobus, že vyrážím. Zkusím vám teda natočit ještě něco ze srazu, ale spíš se s váma spojím zítra na Vánoce. Krásné Vánoce všem, dneska už je teda 24. prosince, vůbec tomu nerozumím, jak můžou být Vánoce. Ale tím, že jsou Vánoce, tak já zahajuju županovo pyžamový lehánek u gauče pohádek. Teď jsem teda ušla se podívat, co v té televizi vůbec je. A musím říct, že teda jako nic moc, možná si pustím něco na Netflixu, ale 10.30 začínají Chobotničky a to já prostě nemůžu vynechat, to já si dívám každý rok na Chobotničky. Takže určitě budou Chobotničky, na snídaní si dám Vánočku, pak po zubu nějaké cukroví, potřebuji dobalit bárky, pomůžu vám se s bramborovým salátem a už ve 2 nebo ve 3 tady přijdu babičky k nám, takže budeme se společně dívat na pohádky. No a večeři většinou dáváme tak kolem té 5., 6. až už je tma. No, takže uvidíme, co ještě dneska všechno vymyslíme. No, takže já se jdu prostě zachumlat na gauč pod deku a koukat na pohádky. Tak, dívejte, právě bych teď hrozně bulela, což jsem bulela, protože jsem krála cibuli do bramborového salátu. A ale potom jsem udělala největší blbost, co šla. A šla jsem si nasadit čočky hned potom, co jsem nakrájela cibuli. Takže mám teď tu cibuli úplně v očích. Ale jdu se tady vrnout na dobalování vánočních dárků. Já to úplně nenávidím, takže se pokusím to co nejrychleji dobalit. Úplně jsem takový jako balící antitalent. Takže moje dárky vypadají úplně hrozně. A fičím se koukat na Chobotničky, které začaly za půl hodiny, tak doufám, že za půl hodiny to tady všechno dobalím. No a vůbec mi nepřijde, že jsou Vánoce. Jak jsem byla úplně jako vánočně naladěná v tom Brně, tak jsem potom přijela tady. A přijde mi, že jsme tady ještě jako doháněli všechno na poslední chvíli a ještě se dokupovali dárky a tak. A jak jsem prostě byla krásně naladěná, tak to úplně opadlo a vůbec mi nepřijde, že jsou dneska Vánoce. Tak doufám, že se to ještě jako spraví trošku, že se naladím třeba i těma pohádkama, anebo potom, jak už tady budeme celá rodina. A hlavně zítra, protože mně přijde jako, že Vánoce jsou prostě skvělé jako o dětech, jako že děti to hrozně tomu přidají úplně jiný rozměr. A tím, že mám malou neteř, tak se těším moc na zítra, kdy vlastně přijedu a budeme rozbalovat dárky s ní, protože to bude prostě úplně kouzelné. Takže to se těším hlavně teda na zítra. Tak, já teda jsem si ještě vzpomněla, že potřebuji vytisknout jeden dárek. Já už asi 2. nebo 3. rokem na Vánoce vždycky rodičům koupím nějaké letenky. Protože moji rodiče zaprvé rádi cestují a za druhé si myslím, že dát někomu takový jako zážitek cestovní je lepší, než aby se mi koupila nějakou blbost, která jim tady prostě bude ležet a vůbec ji nevyužijí. Takže jsem jim letos, loni jsem koupila do švýcarské letenky a letos jsem jim koupila do Londýna. I když už teda v Londýně byli, tak vždycky jako vzpomínají na to hrozně a že by se tam ještě někdy rádi vydali, tak jsem sehnala úplně skvělé letenky za pár korun ještě z míst tady kousek od nás a letí dokonce zpátky do Ostravy, což je prostě za rohem, takže potajnu teď jdu ještě do pracovny vytisknout letenky. Táta je zrovna ve sklepě, tak ať se nikdo ničeho nic nevšimne, takže jdem potichu to vytisknout. A cenu za nejškraději zavolené dárky vyhrávám rozhodně já, protože jako, jestli je někdo fakt antitalent na balení, tak se hlásím s těmi 10. Já jsem totiž balila dárky už v Brně, pak jsem balila všechny dárky přítelovi, protože ten taky jako nenávidí balení. A teď jsem balila všechny tady tyhle dárky, jsem to úplně vyřízená, balila jsem to tak 3 dny. Spíš si říkám, jestli jsem to s těmi dárky trošku nepřehnala, že jo, kdyby byly jich pár, tak to asi zabalím s láskou. Ale mám to hotovo, super, takže já si jdu lehat zpátky z pekla štěstí, jdu se koukat a odpočívat a žrát vánočku a cukroví.
Takže už jsou teda 2 hodiny a já úplně jako nedokážu jenom ležet a nic nedělat, to úplně nejsem já. Takže jsem se rozhodla, že už tady vrhnu na nachystání štědrovečerní tabule, takže tady nachystám talíře, příbory, skleničky a tak, takže to tady trošku ještě nazdobím. No a pak už svažu, že se tady asi půjdu převlít z toho župadu, z toho pyžama, protože za chvilku dorazí babičky a budeme společně koukat na pohádky, tak ať tady nejsem pořád ještě v županu. Tak, my už máme teda nachystanou tabuli, nakonec toho na tom stole máme poměrně dost a mamka mě hrozně překvapila, nachystala nebo koupila tady tyhle stírací losy, zlatá šupina, protože my si vždycky pod talíř dáváme šupinu z kapra pro štěstí a pro peníze do příštího roku. No a vůbec jsem tušila, že takhle existují tady tyhle losy, které takhle přeložíte, můžete tam napsat i jmenovku. No a tak máme tady všichni štěstírací los. Tady máme talíře za naše dědy, kteří už nežijí, tak takhle vzpomínkově. Zapálíme se ještě svíčku samozřejmě, no a tohle je už teda naše tabule. Tak čau te babičky! Zdravím, stučíš zase. Tak můžete pozdravit všechny. No všechny zdravíme, no. Tak a mamka už tady smaží. Mamka fotograf fotí z vrchu naší tabuli. A my už mamka teda neumí fotit. Mamka umí fotit. A jdeme za chviličku jíst. 27. Je hrnec, není to hrnec. Hrnec neřeš. Blízko. Máš fajný hrnec. A máš to připalené. No, už vůbec neukaz. Myslím se, že to vyplo. Ale jenom trochu, to tak jenom tak líznut. Dobré, mám jít takový šmrnc. Tak já vyhrála 30 korun. No, máš, yes. Já teda. A jak mám? 30 a 30. Už jsme teda po večeři, já jsem vám vlastně ani nějak neukázala svůj outfit. Vzala jsem si tady tyhle flitrované šaty dneska na sebe na tuhle výjimečnou událost. No a my takhle po večeři, co děláme, je, že já se jdu podívat tady nahoru. Mám tady okno a sleduju zlaté prasátko. Většinou teda pod mě, tak já teda zhasnu. No a sleduju tady, mě uvidíte samozřejmě, sleduju tady pod mě zlaté prasátko a řeknu vám, že jsem ho teda jednou viděla, asi před 10 lety jsme ho s bráchou viděli. No a čekám, až zazvoní Ježíšek a až se tam dole objeví dárky. Tak já jsem rozsvítila aspoň takhle, ať mě aspoň trošku vidíte. No ale fakt se před asi 10 lety stalo, že jsme s bráchou takhle čekali u okna, koukali jsme se na Ježíška, na zlaté prasátko a normálně fakt jsme viděli takovou blištivou věc, jak se řítí po obloze. Oba dva jsme to viděli, oba dva to doteď jako si pamatujeme a prostě tvrdíme, že jsme viděli zlaté prasátko. No, takže teď já budu potichu a budu čekat, až zazvoní Ježíšek. Ježiši. To Filip. Čímečku, co to je? Jsou tu dárečky? Co to je, zlatíčko? Máš to Santu. Je to tvůj Santa. To je Santa. Ježiš, to je krásné. Je. No. Kladičky. To není možné. No? Co my můžeme mít my dva? Já se bojím. Já se bojím. Elektronická letenka? Ježišmarja, kam to letíme? Kam? Co? Londýn? Stansted? Tak do Londýna. A kdy? V březnu, 13. března. Tak do Londýna? Ježišmarja. Letecky? 14, 15, 16, 14, 4 dny, jo. Tak.
Tak, já jsem si tady donesla teď svoje dárečky, které jsem dostala, takže moc děkuji Ježíškovi, všem Ježíškům. Nebudu vám asi ukazovat všechno, co jsem tady dostala. Třeba tady tohle je super na sada na obalování řízků, nebo jsem dostala už i takhle do výbavy a vyváž prací prášky, tak, takže opravdu takové krásné užitečné věci. Nádherné kožené rukavice, papuče, plno dalších krásných věcí. No a co já miluji vždycky na Vánoce dostávat, je pyžamo, takže já se jdu tady převlíct tady z těchto nádherných šatů do pohodlného, krásného, teplého pyžama. K tomu si dám své nové superní, suprovní papuče a prostě se půjdu dívat na pohádky, že tady mám někde nějaké skvělé ponožky vánoční. No, takže mám super výbavu, takže já se jdu převlíct a jdeme koukat na princeznu se zlatou hvězdou. No a tohle už bude všechno z našich Vánoc. My si teď budeme všichni lehnout v televizi a budeme koukat na pohádky. Takže já bych i ráda ukončila tady tenhle poslední vlogmesový vlog. Doufám, že si vlogmes je tento rok užili, bylo jich pár, ale myslím si, že i tak byly docela populární, což mě hrozně moc těší. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc krásně a všechno nejlepší do nového roku. Ať je váš rok 2020 velmi úspěšný a hlavně ať jste spokojení, šťastní a zdraví. Mějte se tady moc krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.